Ahoj, všichni rybáři a rybářky. Představujeme vám brusunové přívlačové podběráky značky Fencel, které vyrábíme v té nejvyšší kvalitě a nejširším výběru. Podběrákové hlavy vyrábíme ve velikostech na velké ryby Predator XL a Predator XL Speciál a na malé a střední ryby Predator M a Predator M Speciál. Každý podběrák je osazen pogumovanou sítí anebo silikonovou sítí, do které se nechytají háčky, ta se nezapáchá a je velmi šetrná k rybě. Máme tři designové rukojeti, dřevo, karbon anebo rukojeť ušlechtilé gumy. Podběráky jsou ve verzi s magnetem anebo bez magnetu. Uchycení na magnetický držák je celosvětový unikát, díky kterému máme podběrák neustále k dispozici a v momentě záběru tak sejmeme ze zad, vyklapneme podběrák jednou rukou a rybu podebereme. Kovový zámek, díky kterému můžeme snadno vyklapnout podběrák jednou rukou. Teleskop uhým po otočení o 90 stupňů vysudeme do požadované délky a opět zaaretujeme. Tři typy designových rukojetí. Dřevo, které je napuštěné lodním olejem. Karbon, třikrát velkarbon. A nebo rukojeť ušlechtilé gumy. Otočné očko 360 stupňů a pojistné lanko, které brání proti ztrátě podběráku. Samozřejmostí je možnost snadné výměny sítě. Buďte king of rybách!